Tak vedle mě stojí Petr Sokolík, hezký den. Hezký den. Vy jste jeden z pořadatelů, anebo spíš jeden, koho napadlo, že proběhne tento běh. Proč a jak vás to napadlo? No mě to napadlo kvůli tomu, že myslím, že v dnešní době hodně lidí běhá a je i hodně lidí v mém okolí, co miluje pejsky a neví vlastně, jakým způsobem by pomohli. Ty lidi nemají moc času zjišťovat, jaký útulek vlastně dělá svoji činnost dobře, takže vlastně v podstatě my tohleto plníme za ně, že zjistíme, jaký útulky v jakém městě dělají tu svoji činnost skvěle a tam děláme tu běžeckou akci a pomůžeme tím. A jak vás to napadlo? Vy jste jenom rád běhal a proč normálně najednou je útulek z ničeho nic? Úplně z ničeho nic a já jsem jednou jel do útulku. Vlastně jsem řekl kámošům přes Facebook, že tam jedu a že by mě mohli něco dát do auta, co by tam pomohlo. A na místě jsem vlastně zjistil, že tím útulkům nejvíc pomáhají peníze. Ono jim nepomůže, když přinesete 50-kilový pytel nějakého laciného krmiva a naopak oni mají už domluvený svý obchody, kde můžou koupit vlastně nějaký prémiový krmivo za levnější peníze a hlavně velmi nákladná je léčba, operací a vůbec tady ty věci. Vím, o čem mluvíte, protože já mám psa z útulku a byla nabourána a tak, takže nemá oko a to, takže to jsou prostě takový, jak říkáte, že prostě to je to nejdražší, to máte pravdu. Přesně tak a hlavně jako i ukázat, že tyhle ty útulky nemají jenom štěňátka, ale že mají přesně pejska, jako máte vy a že pak i ty lidi si můžou tyhle ty pejsky adoptovat a vlastně jako cíl je teď třeba tady ve vašem městě, aby i lidi se dozvěděli z okolí, jaký skvělý útulek tady máte. Jak jste na něj přišel vy zrovna? Protože jestli se nemýlím, tak jste z Prahy, ne? Nebo? Vlastně když vznikl tenhle nápad, že bychom běhali v jiných městech, tak jsem se ptal jedný nadace, je to Pes v nouzi, jaký jsou nejlepší útulky a kde by byla vlastně ta pomoc nejefektivnější. A Klášterec, já jsem to psal na Facebooku, pokud máte extra ligu v hokeji, tak Klášterec by bojoval o finále a vlastně o vítěznou trofej. A dneska jsme se tam byli podívat a je to úžasný. Tak to Eva bude nadšená teda, když tohle uslyší. Takže se vám u nás moc líbilo, jo, teda? Každopádně a vůbec jako i všude jako pejskaři o tohletom útulku ví, takže si myslím, že je dobře, že tato akce tady začíná a chtěli bychom ji tady dělat každý rok. Takže každý rok u nás, přímo v Klášterci? Přesně tak. Ten cíl je vlastně takový, že dneska nás teda překvapilo, kolik lidí tady je, ale vlastně třeba jsme běhali v Liberci, tam první rok přišlo nějakých 80 lidí, ale to tam už bylo 300, takže ty lidi, co tady jsou, tak doufám, že si poví o tom, že ta akce se jim líbila, vemou zase svý známý a kdo na tom vydělá nejvíce ten útulek, že se bude mít lépe a pomůže se jim. Tak já vám moc děkuju a přeju hodně štěstí do dalších let. Já moc děkuju. Toto je Lenka Dvořáková, která Petrovi pomohla s organizací akce a zajišťovala program a prostory před Zámeckým parkem. Trasy byly dvě, a to pro běžce, která byla dlouhá 4 kilometry, a ta druhá trasa byla krásná procházka od zámku do lázní pro chodce s pejsky či dětmi. Oh,
jste přišli, byli jste úžasní, bylo vás až moc.